Přeji vám příjemné odpoledne u mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Holiday Maker, a vítám vás u mého nového veřejného videa. Ano, ano, tento týden nejsem Forex Trader, ale jsem prostý Forex Holiday Maker, protože i trader si musí v průběhu roku někdy odpočinout a je to vlastně plánovaná odstávka tady u nás na 1FX.cz. Týká se to mě, týká se to analýz, týká se to také roomu, no týká se to vůbec všeho. A já jsem apeloval i na vás, abyste si tento týden krásně dali nohy nahoru a hezky si odpočinuli, protože si myslím, že do těch dalších bojů, do toho druhého půl roku, roku 2021, budeme určitě spoustu sil potřebovat. Já tak při dovolené poletuji z místa na místo a na jedné snídani v jednom hotelu se mi stala věc, že jsem si dal snídani a vlastně odevzdal jsem veškeré nádobí a věci, prostě, co na něm zůstaly, a paní od baru, která se tam jakoby o to starala, tak mi řekla, že prý jím chléb úplně jiným způsobem, úplně jinak, než zcela všichni ostatní. tak jsem jí řekl, že to beru jako kompliment a přišlo mi to dobré. Jakže to jím tedy chléb? No, to je taková moje dlouhodobější odvěká asi záležitost. Většinou, ale umím to i standardně, jo. Ale většinou jím chléb tak, že sním okraje, to znamená kurku, a to, co je vevnitř, takové to měkké, podle mě, nebo pro můj mozek pravděpodobně, jako ani ne tak hodnotné, tak prostě nechávám na talíři a odevzdávám dál. A to ještě vůbec nevíte, jak třeba jím další věci. Tak můžu vám třeba říct, jak jím bábovku, protože tu jsem si taky dal a to už ani paní nekomentovala. Tam mám takový speciální grif, že třeba u toho chleba sním všechny okraje. Všechny okraje, ale u bábovky jenom dva. Hádejte, které. Tak u bábovky obvykle porcuji daný kousek tak, že sním samozřejmě vršek, protože vlastně takovej ten okraj je prostě nejvíc, nejpropečenější a to je super, křupavej. A potom samozřejmě záda, že jo. A zase ten vnitřek a takový ty slabší částečky prostě nechávám. Takže takhle já jim, mohl bych takhle jakoby pokračovat, ale myslím si, že vás to asi tak úplně moc nezajímá a obvykle lidé okolo mne, co mě jakoby znají, jak požívám jídlo, tak někdy docela trpí. Nehledě na to, že jsem vlastně jiný i v tom, jak držím příbory, ale to je úplně jedno. Ale přemýšlel jsem o tom a říkal jsem si tak v duchu, jestli to právě není ta výhoda, že jsem ten typ člověka, který je tak trošku v tomhletom samorost. Nikdy se neohlížel na to, jak se má co jíst, jak se mají držet příbory, jak se má držet u stolu, jak se prostě mají všeobecně věci dělat. A vždycky jsem si to dělal tak nějak jakoby po svém a nikdy se to nikomu ani moc jakoby nelíbilo, ale vždycky to bylo to nejlepší, co jsem si já myslel, že je prostě dobré dělat. A jestli to není tak trošičku jakoby potom výhoda v třeba branži obchodování na Forexu, myslím si totiž, že trošičku jo, protože v obchodování na Forexu je to o tom, že samozřejmě podle mě vítězí na trzích hlavně takové ty bystré individuality, teď nemluvím o sobě, prosím vás, to bych si o sobě nedovolil říct, vůbec se jako nějak chválit. Ale myslím si jako všeobecně, jo, že prostě, že když máte svoji vlastní hlavu, máte ten drive, chcete se učit, učíte se a dáte do toho i kus sebe, tak je to potom vlastně i lepší. Je to dokonce tak dobré, že má někdo chuť to okomentovat jako třeba s tím chlebem. Takže taková kulturní vložka na začátek. Já jsem chtěl ještě vlastně říct, že já jsem o tom trošičku přemýšlel a ono, to jsou vlastně ty kraje, že jo. A já si myslím, já jsem třeba teďkom
jak mám i to volno, tak jsem doslova i zastihl třeba pár fotbalových utkání teďkom na Euro, protože Euro prostě. Tak už jako samotný ten název je samozřejmě lákavý. Já nejsem konzument fotbalu, já vlastně na fotbal vůbec nekoukám, nikomu nefandím a tak dál prostě, ale musím říct, že třeba tady ten šampionát mě zastihl docela jakože v jakémsi stavu, že mě to baví. Já jsem se koukal třeba, jako když jste třeba zarytí fotbaloví nefandiči a vůbec jako neřešíte fotbal, tak já jsem třeba jeden z vás, ale musím teda říct, že třeba ty včerejší zápasy, co to bylo, Španělsko, Chorvatsko a potom vlastně Švýcarsko s Francií, to prostě podle mě musí potěšit úplně každého i zarytého nenáviděče prostě kolektivních her fotbalu a vůbec. A samozřejmě díval jsem se i na náš český nároďák a nechci o tom jakoby vůbec mluvit, ale jenom mě zaujalo, když jsme vlastně u těch okrajů, tak vlastně náš trenér, jak on se jmenuje, to je jedno, tak náš trenér vlastně před zápasem prohlásil, že vlastně ví, že budeme hrát s velmi těžkým soupeřem. My jsme vlastně tenkrát, my jsme to hráli, tyjo, no to je jedno. Jako měli jsme fakt těžkýho soupeře. Jo, to byli Holanděni. Netherlands. Tak vlastně prohlásil, že samozřejmě máme jedno z nejtěžších soupeřů z favoritů a že vlastně musíme hrát na okraji, samotném okraji, na hranici svých možností, abychom to zvládli. Takže já vlastně takhle podvědomně, pravděpodobně, vlastně, když vezmu jeho slova, tady do toho úvodu, do tohoto tématu, tak nějak podvědomně, pravděpodobně to mám taky tak. A jak vlastně chodím, nebo kudy chodím, tak samozřejmě přemýšlím nad tím forexovým obchodováním. I když třeba neobchodu, nekoukám se do grafu, tak přemýšlím nad sebou, nad psychologií, nad tím, co bych třeba mohl udělat líp, v čem bych mohl být ještě jakoby lepší, protože každý se zlepšujeme. A myslím si, že to na tom forexu je podobný, že vlastně ty grafy jsou poměrně těžkým soupeřem, jsou to vlastně favoriti na to, aby spíš vyhrávali. A my, pokud chceme porážet, tak si myslím, že musíme taky vlastně chodit na samotný okraj svých možností. No a tak když takhle snídám, tak já si to prostě jenom připomínám. Ty okraje, takže o tom bych řekl, že to je. A možná bych tady ještě k tomu si dovolil říct, na co jsem si vzpomněl, protože to se sem hodí. Asi znáte jednoho veleúspěšného amerického podnikatele, který má teda mimochodem český původ nebo české kořeny. Je to Ray Kroc a ten vlastně jednou prohlásil, a já to mám tak nějak pořád uložený vzadu v hlavě, protože si myslím, že to je velká pravda, že takzvaně dokud nejste vyzrálí, tak rostete. A jakmile dozrajete, tak začnete hnít. A to je přesně to, co mi leží pořád v hlavě, jo? Že já mám pocit, že někteří obchodníci, když třeba začínají, anebo už jsou jako pokročilí a jsou v biznesu už třeba roky, tak mám pořád jakoby ze spousty obchodníků pocit, že už by jakoby chtěli dozrát, být zralý, mít takzvaně hotovo a prostě už jenom jakoby vydělávat a na nic nemyslet a easy peasy. Ale takhle to prostě nechodí. Ani by vlastně nemělo chodit, jo. Protože tady ten jako citát je úplně dokonalý v tom, že my jako nikdo nejsme nikdy vyzrálí, jo. My se vlastně narodíme, podstupujeme tady na tom světě nějaký lekce životní a vlastně i tradingový a pořád jakoby zrajeme. Nikdy nedostaneme se do toho stavu, že bychom si řekli, wow, tak teď jsem úplně hotovej trader, ale úplně hotovej. A prostě jsem zralej jak jabko. a prostě pohoda jazz, jak se říká. Ne, geniální, a vlastně to je jeden z důvodů, já už jsem tady už říkal mnohokrát, jenom jsem to neřekl tímhle způsobem. Jeden z důvodů, proč miluju Forex, tak není samozřejmě jenom to, že to má extrémní možnosti, co do jako potenciálu, který z toho lze těžit, ale hlavně právě to, že člověk může na Forexu pořád růst, ale jakože pořád. A vím, že jako všichni lidé nejsou ty typy, kteří mají ten drive a chuť a uvědomují si to, že vlastně to, proč jsme tady, je, abychom rostli celkově, když to tak řeknu, filozoficky. A že prostě spousta lidí je prostě třeba línej a prostě chtěli by prostě mít všechno hotový a tak dál. To samozřejmě existuje, já to jako respektuju, ale já třeba Forex právě miluju přesně pro tohleto, že já vlastně jsem taky rád, že ještě nejsem
tak extrémně zralý, i když mnoho z vás mi to říká, za chvíli uvidíme jeden váš citát, že ještě nejsem tak extrémně zralý, že ještě můžu růst. Myslím si, že až se třeba jednou dostanu do stavu, že budu mít ten pocit, že už prostě není kam jít dál, že už není kam růst, že už se prostě nemusím nic učit, že prostě tyhle ty věci, tak si myslím, že, jak to tam říkal ten Roy? Ten Roy říkal, že jakmile dozrajete, tak začnete hnít a to prostě nikdo nechceme, že jo? Takže pojďme růst, pojďme růst. Mimochodem, jak se vám líbil Super Ang, to byl růst, co? Děkuju vám samozřejmě za vaše feedbacky a za vaše maily, jo? Já tady jako všechny číst nebudu, možná jeden za všechny. A jak jsem říkal, odcituju tady jednoho z vás, ale nejsme tady asi jako úplně od toho, jsem rád, že se to líbilo. Já, protože jakoby tady ten týden ani neobchoduju, tak já bych se chtěl s vámi podívat nebo zamyslet na nějakýma mailama, kterými tady jakoby chodili asi ty jakoby nejčastější témata, tak se nad tím můžeme zamyslet. A ještě bych chtěl vlastně připomenout, protože dneska mi přišly asi 2 nebo 3 maily, že vlastně včera nepřišla analýza a tak dál, že nejde room, tak já jsem to říkal tady asi 100krát, ale možná jste jenom prostě neposlouchali třeba do konce, to je v pohodě, to se jako může stát. Tak když půjdeme na web, tak tomu se ještě dostanu. Tak hlavně to chodilo k těm analýzám, tak samozřejmě tady ten týden je pauza. A je to teda pauza od 28.6. do 2.7. A vlastně analýzy jedou dál ve 4týdenním cyklu od 5.7., což je v podstatě, když půjdeme do kalendáře, tak tento týden je volno a vlastně od pondělka jedeme. A to je vlastně jak na analýzách, tak vlastně v roomu, když ho rozklikneme, tak tady to je vlastně to úplně very same. Takže pauza a room 7 jede od 5.7. Ještě k tomu roomu, tady vlastně, jak si můžete všimnout na homepage, tak on má tentokrát podtitulek pod téma takzvané individuální hodnocení tradera. Můžete to chápat jako takový mikromentoring, mini mentoring, kde já budu chtít, nebo u těch, kteří budou chtít, tak vlastně na konci roomu číslo 7, s tím, že vlastně budu pozorovat ty tradery, jejich obchody a vlastně jejich aktivitu v daném měsíci, tak na konci měsíce to tady vlastně píšu, tak každý aktivní trader, který v roomu 7 bude aktivní, bude dělat prostě obchody, jakýkoliv obchody, třeba jenom jeden, ale ideálně víc, tak bude tam takový zajímavý plus, že já bych chtěl tentokrát tradery individuálně zhodnotit, což jsem ještě nikdy neudělal, a to procentuálně podle vlastně plnění nebo neplnění plánu, to znamená, vy každý z vás, kdo budete v roomu, tak se na konci měsíce dozvíte zhruba, jak moc disciplinovaně plníte plán nebo neplníte plán, což je asi jako dobrý vědět. Ale pak bych chtěl ještě si dát jednu známku a to by byla známka jako ve škole od 1 do 5, do té koule prostě, podle kvality celkové práce, protože někdy to je o tom, že samozřejmě některý trader udělá hodně pips a některý udělá standardně pips a mně třeba přijde třeba práce někoho, kdo udělá standardně pips ten měsíc jako naprosto fenomenální, protože si třeba vybíral super obchody a šel po každém, který byl super a tak dál. Takže bych vás chtěl vlastně potom oznámkovat ve smyslu, jak moc plníte plán nebo neplníte, jak moc vlastně třeba přeobchodováte a děláte hovadiny, blbosti, šity prostě, a jak moc vidím kvalitu, nekvalitu vaší práce, takže pokud jste někdy chtěli třeba zkusit room, tak tohle je jakoby asi ideální měsíc, protože to je podle mě dobrý. To je podle mě dobrý se jako něco o sobě dozvědět, jestli ještě rostete nebo už hníjete. Ne, já si myslím, že jako rostete. Takže pojďme do roomu 7, vy se vlastně můžete hlásit samozřejmě tady ten týden celý, takže pohoda, ale hlavně se snažte. Hlavně se snažte. Takže je to na webu. No a pojďme se podívat na vaše maily některé, které mi tady dorazily, tak třeba mi tady dorazil, a to je jenom odcituji, to vlastně bylo po Superengu, od Martina. Já jsem ti to, Martin, nepsal, ale prostě mně se to tak strašně líbilo, jak jsi to napsal, teď to tady musím přečíst. Martin napsal mimo jiné teda. Je až neuvěřitelné, jaký detailů si dokážeš všímat a následně je rozpracovat a naservovat takovýmto jasným a přehledným způsobem. Já jsem vždycky rád, když si to jakoby všimnete a když to jako oceníte, protože vždycky ta práce na tom díle i na tomhle tom je v podstatě taková extrémní výšková práce, je to opravdu extrémní práce. A vždycky jsem rád, jako, když to někdo jako pozná, ocení, že to nebylo jen tak šmahem a že zatím je prostě extrémně, extrémně prostě práce. To se mi vždycky líbí, když mi napíšete. A ještě mi napsal, a jestli je tvůj vizardí klovouk plně napěchovaný takovými králíky,
Tak se vůbec nedivím, že tvoje obchodování vypadá, jako kdyby zkouzlil. Krásné. To je prostě krásné. No, jdeme dál. Tak, teď pojďme zpátky na zem. Mi tady napsal psychika tradera předmět. Pěkný den, Tome, sakra slovenčně, budu se snažit. Včera jsem už skoro stlačil buy na tom GBPHF, to bylo 17.6. napsaný tohle, lebo všetko super, ale na poslednou chvíli jsem pozrel na D1 a začal jsem premýšlet, či mi dává smysl obchodovat v takomto sideways. Nakonec jsem nevzal tu touto cestou, by som sa chtěl spýtať, či máte nějaké myšlienkové pochody před obchodom, alebo idete jako robot prosté. Obchod splňá z H1 všetko, tak trade a nerešiete, alebo nad tým aj premýšľate, že či je to dobré, není dobré, může být lepšie, ďakujem. Já jsem slíbil, že se na to v public jako podívám. Já jakoby rovnou řeknu, že samozřejmě pokud je H1 luxus nebo top, tak se ani na D1 nepodívám. Já spíš jakoby spíš se na D1 podívám v momentě naopak, že třeba H1 mi přijde jako je to trade, ale pojďme se to ještě očekovat, chápete? Takže vlastně v tomto případě tohle je psáno 17.6., takže to bylo 16.6., můžeme se tam dolistovat. Tak tam se jednalo, jo, to je tenhle ten trade. Jasně. Tak to byl tady ten trade z 16.6., my si to tady můžeme začít i kreslit a tam vlastně, když si tam dáme tuhletu značku, půjdeme na Dčko, tak vlastně na Dčku se dělo to, že vlastně asi pravděpodobně to bylo pod daily, která byla předtím klesající, tykom vlastně rostla, ale nebyl to ang, tak něco takového, a že vlastně tady je nějaký sideways. Já musím říct, že v téhletý situaci, pojďme se tam vrátit, kde jsme to byli, tadadam, že v téhletý situaci, tohle už nepotřebujeme, můžeme smazat, která vlastně byla o tom, že tady jela trendová linka a vlastně zasáhla poprvé, po druhé a po třetí ta trendová linka signál a bylo to tady vlastně o tom, že první odraz byl signál, druhý odraz byl signál, třetí odraz byl signál, tady bylo kombo, pokořený Evening Star a tady vlastně bylo místo, kam to minimálně rozjet. Já jsem šel jakoby víc ven, protože já jsem se na to díval pravděpodobně spíš tady tou optikou, ale to nevadí. Za mě to vlastně bylo trošičku top, protože my jsme tady se vypořádali naopak tady v tom čopu jakoby s návratem, trošku to bylo i šablonovitý, bylo to jak nahoře, tak dole, takže tady jsme to trošku jako zvládli a měli jsme kam utíkat. Třeba v této situaci, já bych si řekl, signál, sedí, pokořený star, kombo, místo, neřeš prostě, neriešiť. Takže bych neriešil a prostě bych to udělal. Jak to tam bylo napsané, prostě bych to stlačil. Další mail mi přišel také od R, taky jsem slíbil na publiku, takže pekný večer, chcel by som se vás spýtať, ako byste sa zhodnotil sám seba teraz v čase, keď jste sa rozhodol, že idete full time, v čom jste sa podle vás zmenil, ak jste sa zmenil, ako trader, člověk, pozeráte se na trh inými očami? Děkujem. No, to je na jako samozřejmě hlubší zamyšlenou, já se budu snažit jako zůstat spíš na povrchu trošku. Ano, člověk se mění. Člověk roste, člověk zraje. Díky bohu, nemusí hnít. Takže jako je to jasný, že od toho roku 2015, kdy jsem tak nějak vkročil do tady těch vod samostatného full-time tradingu, bože, to už je let, to je strašně, ten život prostě tak jenom lehce proletí a najednou nejsme, to je jedno, to je zase jiná úvaha. Tak jsem se samozřejmě změnil. Myslím si, že na začátku, když jsem do toho šel, tak jsem byl trader takzvaně připravený. To znamená, měl jsem za sebou už roky, kdy jsem se mohl v podstatě opřít o sebe a o ty nástroje, které jsem používal, což vlastně byla už dlouhodobě price action, vlastně téměř od začátku to byla price action, jenom se prostě pilovala. Takže myslím si, že jsem vstupoval tady do té arény
Velmi těžké, jak jsme si právě řekli na začátku, velmi těžké arény, s tím, že jsem byl samozřejmě připravený. Myslím si, že pokud nejste připravený, necítíte to, tak je potřeba to nedělat. Hlavně takhle. Samozřejmě musíte to cítit, ale musíte to mít i ve výsledcích. Jo? Ideálně jak samozřejmě robustní testy, dlouhodobý testy, tak ale samozřejmě i něco naobchodováno v živých časech, abyste to mohli jakoby vidět v datech a taky cítit. Protože samozřejmě někdy se stane, já to třeba na začátku měl taky tak, že nemáte za sebou moc dát a jenom to cítíte. A to je prostě průser. To se mi taky stalo několikrát a vždycky to dopadlo velkým průserem. Takže ano, cítit, ale současně vidět. Takže v takovém momentě asi člověk může udělat ten krok. Je to taky trošičku zase krok, kde balancujete na okraji nějaký propasti. Je to jasný, protože v podstatě jdete trošku do neznáma, ale jako kdo úspěšný nebalancoval na hraně propasti, že jo? Někteří úspěšní tam balancují dodnes, třeba mě napadá Elon Musk, který se balancuje all the time a prostě pořád mu to ještě nějakým sci-fi způsobem vychází, nechápu, ale prostě jsou takový. A je to potřeba udělat. Někdy prostě člověk opravdu musí se vydat na ten útes a prostě balancovat tam s tím, že prostě může fakt spadnout a může dopadnout extrémně blbě, ale myslím si, že v tomto směru štěstí hodně přeje odváženým, že nikdy jsem nelitoval tady toho kroku a vlastně vždycky, když se nad tím zamyslím, tak jsem jedině happy, protože i když člověk má v takový moment strach, protože fakt jako balancujete a jdete hodně do neznáma, tak je to nakonec stejně nelitujete. Fakt jako i kdybyste si prošli peklem v takový chvíli, nějakou dobu, tak nakonec stejně nelitujete. Stejně potom, když se ohlednete po letech na to, že jste udělali nějaký takovýhle rozhodnutí, protože třeba trading máte hodně rádi a prostě chcete to dělat, tak nikdy podle mě nebudete litovat. Myslím si, že pokud odezdáte ze sebe všechno, já jsem ten typ, který prostě ač lev, tak mravenčí práce, a vždycky za sebe odevzdám totální maximum do totálního potu, krve a slz, doslova. A pak je to třeba někdy vidět. A pokud jste tady ty typy a jste odhodlaní tohleto všechno tomu dát, že tak moc vás ten trading baví, tak si myslím, že nikdy nemůžete udělat chybu, že byste se takhle odpoutali. No a abych se dostal sem k současnosti, tak samozřejmě ano, změnil jsem se, v průběhu jsem se měnil, neřekl bych, že nějak zásadně, ale je to o těch detailech, jak jsem vám říkal i u toho Superengu, že budeme zkoumat jako fakt detaily, tak i vlastně z hlediska toho člověka, tradera a jeho vývoje je to potom hodně o detailech. A proto vám říkám, že třeba i já se měním, já jsem vás třeba tady vyučoval, když si vezmu teda v potaz ten engulfing třeba, jo, tak v roce 2018-19 eng v nějakých podobách, což bylo docela na dobrý úrovni, na hodně dobrý úrovni. A teď jsem vám právě říkal, že třeba ten eng, jak se na ně nahlížím teď, tak se zase za ty 2, 2,5 roku někam posunulo, já jsem se změnil se trošku můj pohled na ty věci, něco jsem se o tom víc dozvěděl a hlavně jsem se to vyzkoušel. A zase jsem někde jinde. A takhle je to furt. Myslím si, že třeba za další 3 roky přijdu zase s něčím úplně totálně jako detailním, i když ono jako už zase není moc až kam zacházet, ale takhle to prostě chodí. Takže ano, musel jsem udělat velkou změnu a pro mě to tenkrát byla jako brutální změna, protože já jsem musel opustit něco, co bylo totálně rozjetý a já jsem mohl mít jenom nohy na stole a dívat se do nebe a být prostě, jak se říká, vysmátej. Nicméně všechno jsem to nechal za zády, nechal jsem to jiným lidem a šel jsem prostě do temnoty vědouce, že to může dopadnout blbě taky. Prostě člověk si musí přiznat, že nemůžete být takový ty slepý blázni, který si prostě myslí, že to vždycky dopadne dobře. Jakoby mám rád pozitivní myšlení, ale ne takový to amerického typu, jakože myslet pozitivně za každou cenu. Ne. Jako je dobrý myslet realisticky, pragmaticky a to je asi to pozitivní na tom. A jakože hledět samozřejmě k tomu, že to asi dopadne dobře, že proto udělám všechno, ale že tam můžou na cestě být ještě nějaký hodně, hodně ostrý zatáčky, což u mě definitivně byly, já se neznám nikoho, u koho nebyly. Takže ano, změnil jsem se, měním se, doufám, že k lepšímu, to asi musíte posoudit vy, ale z mýho pohledu si myslím, že se měním k lepšímu ve smyslu k jaksi, nechci říct, čím dál konzistentnějšímu chování na trhu, ale když se třeba ohlednu za ty 3, 4, 5 let zpátky, teďkom, tak jako 5. rok už mám v mlze, jo, ale třeba 3 roky plus zpátky,
tak si myslím, že jsem se stal ještě o trošku konzistentnějším, než když jsem jako vůbec jakoby na full nastoupil, protože to už člověk prostě musí, jo, to už člověk prostě směřuje k tomu, že prostě musí být konzist a prostě nemůže si dovolit moc dělat nějaký, bych to tak řekl, lidský kraviny. Takže takhle bych to nějak řekl, pokud třeba by vás zajímalo něco konkrétnějšího, tak mi klidně napište. No a pak mi ještě napsala Michaela, Myška. Dobrý den, velmi rada by som začala s tréninkom, to tady jsme na začátku, to se to jako takových lidí už moc nepoznám. Mám od vás napozerané videa a vím už čo to o price action a tradingu. Zaujímalo by ma názor od profesionála, ako ste vy, koľko môže daytrader v priemere zarobiť ročne percent. Zaujímam sa o to z toho dôvodu, pretože nemám veľký kapitál a nie som si istá s tým, či by sa mi oplatilo tomu venovať všetok voľný čas. Niekde som čítala, že tradery robia priemerne v priemere 20 až 30%, čo je dosť, ale na veľký kapitál. Myslím, že si väčšina z nás, čo začíname, máme menšie zdroje a očekávania nastavené na stovky percent, čo tiež nie je dobré a práve proto by sa mi hodila vaša odpoveď. Ak si najdete čas, tak budem veľmi potešená vašou odpoveďou. No, našel jsem si čas. Ne, tak já jako vždycky rád odpovídám na tyhle ty věci. Já třeba mám rád i právě lidi, kteří jsou třeba první rok v tom tradingu, protože prostě mysl začátečníka je pro mě po těch strašně dlouhých letech něco prostě osvěžujícího. Mám to prostě rád. Takže, co bych tomu řekl? No, takhle, tohle je strašně citlivé téma, protože tohle je strašně citlivé téma. Ale budu tady říkat nějaký prostě věci. Jenom bych chtěl říct, že to je jakoby můj názor, jo, tyhle ty věci, protože samozřejmě po internetu se válejí prostě komentáře, že když někdo řekne, že prostě udělá nebo jde dělat víc než 30% za rok, tak prostě je to totální šarlatán a prostě ukamenujte ho. Ale já bych tady asi souhlasil s Michalou, že samozřejmě, když máte velký kapitál, třeba já nevím, 100 milionů eur, tak když uděláte 20%, což podle mě udělá dobrý trader levou zadní za rok, tak když si trošku zapotí u těch 100 milionů eur, tak to je úplně jiná liga, než když máte kapitál 1000 eur nebo 5000 eur, což je takový běžný základ, že dneska podle mě traderi, když začínají, jsem taky tak začínal, jsem začínal 5000 eur, mám pocit, nebo dolarů, tak dneska se to pohybuje 1000 nebo 3000 nebo 5000, co se takovýho. To je takový ten základní kapitál, který se asi může dovolit skoro každý. Takže samozřejmě, když máte takovýhle kapitál, bavme se třeba o tom nejnižším, 1000 eur, tak samozřejmě i 30%, i 50% a vlastně i 100% je vlastně o ničem, protože to je totálně o ničem. Na druhou stranu, já si třeba myslím, že samozřejmě, pokud máte malý kapitál třeba a začínáte, tak si to musíte prostě oddřít. To znamená, nemůžete asi v prvním roce očekávat, že budete dělat velký nějaký výkony. Myslím si, že i kdybyste začali s takhle malým kapitálem a udělali třeba 50% nebo 100% za rok, což si myslím, že jako jde udělat, úplně jako, nechci říct v pohodě, prostě jde to udělat, tak jasně, vy vlastně zdvojnásobíte 1000 eur na 2000, ale jak se to říká, halíře dělají talíře, já si myslím, že v tom tradingu je mnohem víc než o kapitál, tak o jakýsi drive a jak, o jakousi disciplínu a konzistenci, protože ne jakoby málokrát jsem viděl jakoby hodně příběhů, které se takzvaně křížily, kde trader začínal třeba na 5000 eurech a druhý trader začínal třeba na 500 000 eur a potom se někde třeba okolo 50 až 100 000 eur sešly. Chápete mě? Ten ze spoda rostl, to znamená, a ten si budoval sebevědomí a budoval si kapitál a ten ze zhora klesal, ten si to sebevědomí dost jakoby podřezával a klesal. Takže je lepší asi začít s menším kapitálem, nechtít od prvního roku, že to bude nějaký urvaný asfalt. Nicméně, co týká procent, tak já si myslím, že pokud třeba nejste úplně konzervativní zase,
tady mě všichni ukamenujou, protože samozřejmě, když si koupíte jakoukoliv učebnici, tak vám tam napíšou. A je to, já s tím souhlasím na začátku, riskujte procento. Zase na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte, tak riskovat procento, když třeba obchodujeme s kapitálem do 50 000 euro, řekněme, tak to není jako žádný terno. Jo? Zase, pokud bych obchodoval s 1 000 000 eur, nebo 100 milionem eur, tak riskovat procento je možná až klidně bych riskoval 0,5%. To patří do učebnic. Ale jakoby v té realitě si myslím, že zase jsme u té odvahy, že na začátku nejdřív by trader měl obchodovat ideálně s malým kapitálem, riskovat co nejméně, klidně riskujte to procento nebo klidně 0,5%. Jakmile budete mít pocit, že jste se zlepšili třeba po 3 až 6 měsících nebo 4-6 měsících, tak samozřejmě tam si myslím, že nastává doba, kdy musíte prostě začít být agresivnější, jinak se nikam nedostanete. Takže je to samozřejmě určitá symbioza konzistence, disciplíny, ale taky odvahy. Myslím si, že trader, který nikdy nebude mít odvahu se odlepit od země a třeba pokud zjistí, že mu to šlo v nějakém období, dalším období, že má jasnou strategii, jasný pravidla a jde to a nějak se vylepšil, zlepšil, má ten pocit, tak by měl do toho takzvaně šlápnout. Ne zase moc, ale postupně vlastně si budovat větší loty, větší kapitál, větší polštář a vlastně vybudovat se, dostat se výše. Takže já třeba osobně kdybych byl na místě Michaely, tak teďka nevím, o jaký se fakt jedná kapitál, předpokládám, že to bude třeba nějaký střed, 3000 euro třeba, nebo 1000, nebo 5, to je jedno, to je prostě malý kapitál, tak bych šel nejdřív do tradingu s tím, že bych se šel učit, dělal bych prostě chyby, co nejvíc chyb, protože ten nejlepší trader je ten, který udělal nejvíc chyb, to je prostě jasný. A vlastně za ty chyby bych platil málo, takže 0,5%, procento, když to budete chtít hodně rozprat, tak procento něco. A teprve v momentě, si musíte uvědomit, že budete riskovat procento, tak máte takzvaně 100 životů, jo. A to je fakt hodně, to byste museli být hodně špatný, abyste 100krát za sebou ztratili na 100 plusu, jo. To je potřeba si uvědomit. Takže nejdřív takhle jakoby mravenčí práce a jakmile budete mít trošku pocit, jestli to funguje, že prostě něco děláte dobře a že už to děláte dlouho dobře, tak bych se začal trošku odvázávat a trošku bych byl jakoby ne úplně agresivní, ale jako určitě odvážnější s tím cílem, že z malého kapitálu v rámci třeba 1 roku až 3 let, já vím, že to je dlouhá doba, ale jako když budete chtít být chirurgem, tak si připravte 9 let minimálně, možná 11. Takže to je v podstatě relativně krátká doba, tak v průběhu 1 až 3 let se můžete dostat i z malýho kapitálu na úplně extrémně zajímavý kapitál, podle mě. Takže samozřejmě, když budete gambleři a napálíte to hnedka a budete mít štěstí, tak se můžete dostat jakoby dřív. Jsme zažili asi všichni, že prostě vezmete účet 1000 euro a za odpoledne z něj uděláte 11 000 euro a druhý odpoledne zase všechno ztratíte, že jo. Tak to umíme, to se jako dá. Ale to je trošku gambling, myslím tím způsobem disciplinovaným bych to asi rozplánoval takhle. Takže ta odpověď by byla asi taková, že pokud tady naše milá Michaela, pokud vás to baví, tak já takhle, mě to třeba bavilo extrémně, jo, takže prostě já jsem se proto asi narodil, já jsem to věděl, že to tak je, takže já jsem prostě byl ochoten tomu věnovat prostě tolik let, kolik bude jenom potřeba. A samozřejmě jsou dneska lidé, kteří by ideálně do půl roku chtěli být extrémně ziskoví, to si myslím, že od toho asi očekávat nelze, ale pokud si dáme nějaký cíl 1 až 3 roky, že se tomu budeme plně věnovat, tak si myslím, že i z malého kapitálu se do roka až 3 let, no do roka asi ne, ale tam se dá se to nějak jako posunout, ale do 3 let se dá udělat vlastně tím skládáním, že jo, složený úrok v podstatě, tak se dá udělat jako zajímavá věc, no. Myslím, že to jako není nevýhoda malý kapitál, je to jenom o tom, že ta cesta trvá trošku déle, no bo takhle. Já si dokonce myslím, že když začnete s menším kapitálem, že ta cesta vlastně trvá vlastně kratší dobu, než třeba začnete s velkým, protože když začnete s velkým, tak nejdřív úplně uděláte spoustu chyb a zahučíte takzvaně a teprve potom jdete zase na malý a pokračujete dál. Jo. Takže já bych skoro řekl, že to je i výhoda, takže asi takováhle by byla moje odpověď k tomuto. Ale jak říkám, pokud otevřete jakoukoliv učebnici, příručku, cokoliv, v knihkupectví, na netu, na téma trading, investování, forex, tak ano, tak se všude dočtete 20 až 30.
Já vůbec třeba ani o svých výsledcích, co týká procent, nemluvím a tak dál, protože to prostě vždycky narazíte prostě. To vždycky narazíte a je dobrý o tom vůbec prostě nemluvit, protože je to vlastně stejně úplně jedno. A důležitý je, abyste si plnili prostě cíle, které vám vyhovujou a prostě jeli si svoje, ale z mého pohledu procenta je úplně jako vlastně téma o ničem. Já prostě se zaměřuju na stejně na konzistenci v pipech a je to stejně v lotech, takže jako procenta sem, procenta tam, je to v podstatě stejně úplně jedno. Takže, ale jako dotaz byl v procentech, takže odpověď v procentech tady ode mě. No, k grafům se moc asi dostávat nebudu, protože, jak říkám, teďko ani nechytám nic, ty tady stejně nic jako special nedělají, takže já ani jako nechci obchodovat, jak vidíte, je úterý, už tady se s váma mluvím, takže si asi úplně zase úplně neodpočívám, takže to jsem prostě já. Každopádně jenom ještě naposledy připomenu, analýzy skutečně jedou až od pondělka, tady ten týden nejedou, takže jenom byste to věděli. A Room taktéž. No a Room, říkám, má nádherný podtitul, pokud jste ho chtěli zkusit, ideální doba, no. Abyste se nechali zhodnotit, co vlastně děláte dobře a co špatně, kde vám to utíká a kde možná moc přepínáte síly. Tak zkuste se nechat zhodnotit, schválně jako dostanete známku. Já vím, že byste chtěli jedničku, ale upřímně řečeno, asi to bude nejčastěji mezi dvojkou až pětkou. A koule taky asi nechcete si donést domů, že jo? A ukázat to třeba manželce, ženě, přítelkyni, přítelovi, nevím komu. To byste asi nechtěli, takže schválně, co budete mít na vízo, no, tak uvidíme. Hlásit se můžete už teď. To je do mě dneska asi všechno, popřeju vám příjemného týdne, užijte, jak říkám, pokud máte jenom trochu možnost a jste aspoň trošku nezávislí, nejste takový závisláci na těch grafech, tak si dejte chvilku nohu nahoru, vydechněte, jděte ven a prostě příští týden zase jdeme do plných, protože budeme potřebovat plno sil. Děkuji vám velice, mějte se krásně a pokud se vám třeba toto video líbilo, tak mi klidně dejte like, budu asi určitě moc rád. A kdyby vás třeba ještě k tomu něco napadlo, nějaký dotazy, tak mi třeba pište a třeba se zase nějaký dotazy objeví v dalším videu. Mějte se krásně, zdravím vás.